Dobrý den, Airsoft uvádí, Matěj dělá tričky a nechte si ujít na konci jeho unikátní trichtýř. Ano, začíná protočení desky. Ano, ve vzduchu. Jo. Jede. Objíždí. Už tady bude. A už je tady. Ano. Jede. A už ho vidět na nohy. Ty vole. Výborně. Ve vzduchu. To nikdo neumí. No a teďka se nám někam poděl. Kde je? No kde je? Ano, už jede. Už jede tady, ale tady! Trichtýř! Ale on padal při trichtýři. To není možné. Další tričky, to bude tričtyř, je? Mně se teďka nepovede, že to je špatně. Musím to pak udělat, je? Čau. Ano, a říkal prej, že se mu to nepovedlo, že ho to strašně bolí a zkusí to ještě jednou. Tak uvidíme, jestli se mu to povede. A jde na to. Kde je zase? Ano, už se rozjíždí? Ano! Trichtýř! Jo! A on se mu poved! Jo! Hezky! Co? Takhle co? Takhle co, vole? Ale co, vole? Teďka udělám taky husty. Triček. A to bude poslední, takže čekej. Ano, říká prý, že tady to bude jeho poslední triček. Takže se prý máme koukat. Tak. Vidíme, jak se mu povede. Trichtýř, číslo 2. Ano, rozjíždí se. Další triček. A přímo do trávy, no tak to je husté. Ale on padá, no to není možné. Pořád lidi, jako musíte to sledovat, protože tato koloběžka byla vyrobena v roce 2012 a byla včera. Takže jako, podívejte se na ten podvozek Gizman, jo, ta sponzor můj, takže jako jsem prostě fajn, jo. Já jsem ohledniček jako jste soukup a prostě tady trénuju tomu nejpoprvější. To jsem udělal 3krát, ale jako teďka to nechci zkoušet, protože nechci mít zase moc z mozku, no. Takže jako čau, zvedněte to, vole, a přihlašte odběr, tamhle nahoře. Čau. On řekl jako